Dankeschön, großer Applaus, Sie haben durch eine wahre Pause verdient für Swagger. Nee, ich hab doch noch jetzt gedacht, Soll ich sagen, wenn ich nein, ich vermarkten da, wir drei. Ich begrüße bei mir aus der Kopie geblickt, da wird der Mann zu Gast sein. Ein abgegangener Mann, wir können ihn auch noch 10 Minuten glücken. Die Frage, die nicht alle bevor es aufhalten. Bürgerland Dietrich bei mir oben auf der Bühne. Hallo. A tady někde v tom chaosu má Vlasta a Pepa motorku. Za chvilku ji najdeme. Geiles Wetter, tolle Veranstaltung, fast gut zusammen. Und guck mal hier, überall nur Motorräder. So geil, Wahnsinn. Alle noch Anschluss bekommen, das ist so schön. Vor allen Dingen, ob man sieht, ob der andere auch wieder zurückkommt, das muss man ja sehr. Ganz wichtig, das ist Ordnung, kommt hier auch noch da. Nein, also die sind Freunde heute. Wenn wir Ordnungsamt sehen heute, dann wissen wir ganz genau, die sind auf unserer Seite. Kam se podíváš, tudy přijíždějí. Ještě na sjezdu z dálnice je obsazeno. Ze všech směrů se ženou jedna motorka lepší jak druhá, jedna hezčí, jak všechny ostatní. Prostě paráda. Nevím, jestli se dokážu natočit, ale je to prostě super akce. Prostě kam se podíváš, tam je motorka. Ne 10, ne 100, ale to je víc jak 1000. Dneska je naplánovaných 10 000 motocyklů a to na tom parkovišti, který nestačí. To je, původně se parkovalo v řadách. Výsledek, není to kam postavit. Počasí je nádherný a akce bude určitě zdařilá dneska. Já teď jdu hledat vlastníka a motorku, protože nevím, opravdu nevím, kde parkujem, někde v této džungli jsme schovaný. A myslím si, že někde mezi 8 a 9, tak nějak bychom mohli být. Skvělé. Tak už jsem to našel. Tam v dálce, tam jsem. Bavorák je krásný. Vlasto se tam hrabe v bedně. Asi je z toho trochu vystresovaný. Ale je prostě náš. Říká si, kam to přijel, kam jsem se to dostal.